Čau, kmňoukyně, zdravé lidi, zdraví vás i Nedeb a vítá vás, co se stane, když si stánete Beyond Two Souls Ulošto. A pak ono to jde. Ano, já vím, že ještě do nějakého měsíce, minulém roce to bylo tak, že jste si prostě Beyond Two Souls mohli koupit prostě jenom na PlayStation Store, nebo prostě do PlayStation 3, když jasně je už známý fakt nějakou dobu, že hry z PlayStation 3, když si normálně v pojišce můžete dát do 4. A prostě přes to vlak nejel, zadarmo to nešlo. No, jenomže většina českého národa si to chce prostě ušetřit ty prachy, co to jde, a nejlíp zadarmo. To si nevšimejte, ty reklamy tam skáčou prostě furt po tom, co se to restartovalo, a nebudeme to řešit. A vy tak prostě hledáte vše možné stránky, kde to stáhnout. A když to teda stáhnete na Steam Unlocked a objeví se vám tam nějaký ten chybějící díl nebo co, tak si stejně říkáte, sakra, hrom do police, musí to nějak přece jít. A pak vás napadne ta nejméně pravděpodobná možnost, i když si říkáte, že by to tam teoreticky mohlo být z nějaký zkušenosti, že tam něco bylo. Takže tím pádem využijete uložto. A hele, světe, div se. Já jsem si právě taky říkala, že za pokus nic nedám. No ví, když je to už na tom počítači normálně stažitelný, tak proč by to nešlo? Normálně si dáte, teda dáte Beyond Two Souls Exe, když říkám, co se stane. Ještě říkám, nebudu říkat, jestli to funguje nebo ne. Možná jsem přišla na něco to, že na nějaký nový způsob, anebo to tady dělám jenom celý proto, aby se to fakt nestalovali. Co to je za vir? Toto není hra, je to fake. Ano, to je tam si napsané, ale kolikrát všude možné. My se samozřejmě nějakého dislikeu a tuto nebudeme řídit a normálně to stáhneme, co pana to schválně udělá. Ještě shodou okolností jsem se předtím, než jsem to včera zjistila, v sobotu koukala na horor Annabelle. Jak to s tím souvisí, to zjistíme za chvíli. Cože? 44 minut? No takhle to teda třiště nemůžu, jestli na to bude rychlejc. Proč mi to všechno kazní? Že to vždycky trvá takhle dlouho? Fakt vždycky, když zadnu kameru, včera to bylo v pohodě. Ty by mě jen tak zajímalo, kolik z vás si asi říká, že takový ten údiv, jako jo, ono fakt debilem tu souls, no tak to jdu stáhnout, počkejte, ještě nic nesalujte, až uvidíte, co se potom stane, abyste jako nebyli pak náhodou zklamaní vlastně. 2 minuty, to se máme za chvilku, už to máme za chvíli v půlce, já si brousím zuby, já už se takhle duchu pochychtávám, převím, co se stane. A co se nestane? Tak doufám, že se zase neleknu znova. A je, teď už jsem to nakousla. Čau, pa se máme leknout. Já vím, že už si asi říkáte, o co pa půjde. No, to co se stane, když si to stane, že jsou to što? Vypadá to jako podle toho názvu, že je to všechno v pohodě. Je to Beyond Two Souls, je to PC. Verze, je to exe, je to instalace, no tak si člověk asi říká, že to normálně není, co je, pojede! No! To za chvíli uvidíme. Tak honem. Jak jsem si myslela zase, jak to budu mít pěkně spouchnutý, jak to říkám, osvěžit. A se tady říkám, že okoušeme nudou. A tady se pak nudou neokoušete, protože jako říkám, co za chvíli přijde. Jo, jako tady by to náhodou začalo sedít to, co se předtím nedělo, to by bylo teda újiv. Říkám, musím vážit slova, dát bacha na to, co říkám, abych něco neprozradila. Tady čekám jako otevřen po vchodu. Jako
asi takový to, jako když v Japonsku vyšla PlayStation 3. Říkám, to bylo šílený, já viděla ten dokument a tam normálně policie zasahovala, tam se porvali, do trošky si dávali a... Prostě to teda něco bylo. No, hele, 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 a už to máme. No, co pa se stane, ty bogo? Držte si klobouky, vážení přátelé, teďko právě hodláme zjistit, myslím si, že to určitě z vás moc lidí vědět nebude, nebo spíš úplně vůbec nikdo, protože zase logicky, koho by napadalo si to stáhnout, už to, protože to evidentně asi všem fungovalo, ale já myslím, že mi to fungovat nebude, ani jsem to na tom s tím ano neskoušel, jen tak prostě říkám, za pokus nic nedám, že to prostě zkusím. Říkám, buď si to stáhnete na Steam ano, nebo si to koupíte. A proč byste to dělali už to? Tak jo, jdeme na to. Co? Tohle byste neměli dělat? Moc jako! Ha! A! Už to hraje. Už je to tady. Ha! Ano, ano, vážení přátelé. Aha, už se to tam zase objevuje. Už to tam zase je. Lidi, pomoc! Jo, neměli se to dělat. Ha! Ha! Tady se děje horor, lidi, tohle není fake, tohle se opravdu děje. Ha. Ha. Teď ještě vyjelo ta, vyjelo CDčko. Říkám, to bylo jako Fanabel, tam se to taky samo spustilo. Ano, tak tohle se stane. A to ještě není všechno, kde je ta Zelda, co na mě má vybavnout? Ha. Jako, you shouldn't have done that. Jo, neměl si to dělat, jak bylo řečeno v Resident Evil 7. A proč to pořád bliká jenom tuto? Proč mi tam nevyleze Zelda? Halo, kde je Zelda? Ha, ježiši, kurda, kurda. Lidi. Jo, Zelda, ono to pak ale je nějaká Zelda. Ha. Vypni to. Zelda, co? Ah, ty bogo, vypni to, vypni to! Ah. Ah, zase jsem se tak hrozně řekla. Ano, to se stane, když to pokoušíte. Nestavíte to, vážně, neměli jste to dělat, protože to tam mám si napsaný. Ano, ten fake to je, ano, přesně. Neměli jste to dělat, fakt, bylo to fakt nekecel, fakt to neměla dělat. A fakt to byla nějaká Zelda na mou duši. A nějaká hororová Zelda. Zelda není záporák, Zelda je kladěz. Tak jo, nestavujte to. Protože pokud jste se taky tak přesně vylekali, já se se nemyslím, že jste se lekli. Jo, nejvyšší horor, co mě vystraší. Ano. Takže to by bylo tak všechno. Viděli jste nás, co se stalo. Takže nazdar a uvidíme se zase příště.